Asi tu nic nebude. To bude pěkná fotka. Teď se podívej sem. Ty jsi tam na takovém tom oblouku. Tu už je to zarostlé. Už jenom takový jeden pokoj zarostlý, víš? Koho to tam fotíš? Pojďte ještě vyfotí. Po vrchu kde? A jak? A jak po vrchu, že by jak opatro, víš? Ale to nikdy nevíš, víš, kde se prop... Je tam? Vyfoť ho. Nejsou? To je škoda. Kde? Já musím asi vylézt ven, nebo neuvidím. Komín. Vidíš, oni ty horolezci tu vystoupají, ty kamene.